A Kalašníkovi, ne? To by hned zastavili. No, ale když tam vlezem, tak zastavil. Je v Netině. Ne, já jsem mu říkal, že jsme tady proti faulu. Ale mě je zase na mě. Ti říkám, to na dálnici to blikalo, no, dálnice je zacpaná, proto to ti dělci všechno si jdi sem. Jo, jdem s tebou. Ty jsi jak utečenec, ty vole. Tam, já jsem plný a tam nikdo. Vlastně jsem mu chtěl.